Tradiční jarmark v Kraslicích se letos odehrál v sobotu 29. srpna. Pořadatelé se museli vyrovnat s jistými omezeními, ale akce se nakonec setkala se slušným zájmem veřejnosti. Samozřejmě pandemie, která nás letos postihla, tak zasáhla i Kraslice. My jsme pro letošní rok měli naplánované především veliké oslavy, protože Kraslice, stejně tak jako Karlovy Vary a město Šenek, tak si připomínají 650. narozeniny. Jak vidíte, mám na sobě i tričko s logem naším výročním, ale museli jsme akci nakonec zrušit, protože přípravy samozřejmě jsou rozsáhlé a nikdo v té době nevěděl, jak se situace vyvine, takže oslavy překládáme na příští rok. Nicméně chvilku visel otazník i nad tradičním kraslickým jarmarkem, ale tento otazník jsme nakonec zažehnali a jak vidíte, tak se tu dneska opravdu scházíme na jarmarku, to znamená, podařilo se zachovat a udržet tu nepřetržitou linku jarmarku, které se tady konají už tradičně od roku 1970. Čili ani jednou jsme nevynechali a velmi by mě mrzelo, kdybychom letos museli vynechat. Tady máme do zahrady, kde probíhá program, tak tam se nám vejde tak 400-500 lidí, takže předpokládáme, že tím nařízením, kde může 1000 lidí, tak my samozřejmě nic neporušujeme. Máme všude okolo stánků, všude do zahrady, samozřejmě dezinfekce, roušky neřešíme, protože to není ve vnitřních prostorách, takže nějakým způsobem se řeší i takové té toalety a taková ta dezinfekce veškerá, co se toho týká. Samozřejmě stánky máme, jsou trošičku větší rozestupy, aby nějakým způsobem byly dodrženy nějaký ty rozestupy, které musí být. A asi další program jsme se snažili udělat tak, aby opravdu to bylo v klidu a aby si každý užil nějakou tu muziku, nějaký to občerstvení a to asi všechno, co jsme řešili. Ano, máme tam jednu věc, tady mě ještě napadlo, máme vratné kelímky, a ty jsme vlastně museli zrušit na základě doporučení hygieny, takže vlastně ty jsme tam nedávali a jsou zatím zase jenom papírové, které se vyhazují a je s tím samozřejmě další úklid spojený. Širokou nabídku stánkového prodeje doplnily atrakce jako jízda na koních pro děti či paintballová střelnice pro všechny věkové kategorie. V hudební produkci se představil například Jožin Band. Bylo ráno hrozně špatně, hej, já jsem zamilovaný. Tradičním účastníkem jarmarku je také místní dechovka Horálka. V prostorách městského kulturního střediska se konala také výstava klubu filatelistů k výročí 650 let města Kraslic. Z archivu v Jindřichovicích zde byly k vidění reprodukce dobového tisku z minulého století a řada zajímavostí z historie města a regionu po roce 1800. Od toho nejstaršího období je tady prvně kraslický razítko, je tady svatavský razítko, protože Kraslice nejdřív neměla poštu a byla ta, tak se to vozilo do Svatavy. Jo, takže to tady všechno je to tady vlastně až do nějakého roku 50, jo, zabrany, protože dál už to nešlo, jo, není víc prostoru. No. Pak jsou tady pohledy, jmenované vlastně Kraslicím všechny, a pak jsou tady ještě mince, medaile, oznaky a takovéhle věci přímo, věnovaný vlastně jenom Kraslicím, hlavně Kraslicím. No. Kulturní nabídka letošní sezóny ještě nekončí. V pátek se odehrál koncert na podporu místního světoznámého výrobce Amáty za účasti houslového virtuóza Václava Hudečka. Takovou další větší, rozsáhlejší akcí, která v podstatě zůstala tou jedinou akcí, která opravdu bude letos připomínat to 650. výročí, se odehraje 19. září, kdy se tady uskuteční nostalgická jízda nejenom jednoho parního vlaku, ale hned dvou parních vlaků. Jeden bude z Čech a jeden přijede dokonce i ze Spolkové republiky Německo, takže to bude asi veliká podívaná. Budeme tady mít Karla IV., bude to pojato trošku jako recese a celá jízda toho nostalgického vlaku je pojata jako jízda proti proudu času ze století do století, takže v každé stanici mezi Sokolovem a Kraslicemi se bude odehrávat program, který bude zasazen do určité historické epochy. Závěr sezóny zajistí pak velmi oblíbená přehlídka auto a motoveteránů. Pro podrobné informace sledujte stránky města na adrese www.kraslice.cz.